Proto vlastně ty reakce u různých lidí jsou na ty situace úplně jiné. To je propojení, to je neustále. A klidně můžeme nazvat, že vlastně ty neurony s těmi neuronami vlastně mozku, oni stále hovoří, stále komunikují, stále. Stále, to je i v noci. Tam to je sice stlumenější, ale i v noci. A jde to uvědomování nějakým způsobem přes tělo? Protože já když večer jako usínám, tak jsem si jako vědoma sama sebe. A já slyším, jak cítím, jak mi bluje srdce, jak se svaly napínají, stahují. Úplně celé to vibruje. Jo, celé to vibruje. No. A to, co jsi řekla, to vibrování, tak to je vlastně ta komunikace. Můžete to i vnímat někdy jako mravenčením, když je teda velké takové uvolnění nebo takový. Jo, je to úplně na fyzické úrovni, že jsem, nikdy mě nenapadlo, že nervy cítím, to zase. Jak bije takhle. Srdce, úplně to fyzicky jako, jo. Ale já jsem si myslel, že tohle není uvědomování si sama sebe. No, jsem myslel, že to je uvědomování si toho, že si to vědomí. No, moment, tam mělo by to jako běžet zároveň. Zároveň, jo, protože jako tam nemůže já být to projekt. Že to by já jenom, že se to děje. Je tam vědomí a automaticky, pokud je tam vědomí jakoby automatické samo sebe, tak je automatické vědomí vlastně toho projevu. Pokud tam není vědomí samo sebe jenom projevu, tak je to nerovnováha. A pokud je tam vědomí zase jenom té existence a ne projevu, tak zase je to nerovnováha. Ale třeba včera večer. Musí být spojený, tak jinak to nefunguje. To mě to dokonalý úplně. Marcelko, můžu se jenom zeptat. Když je to jak jsi říkal ty, když je to záležitost mozku. Ale mozek je taky jenom projev. Je to samozřejmě. Ano. No ale tak je to přece samotné vědomí v projevu. Princip samotné vědomí v projevu. Tak přece tady nejde vůbec o mozek. Nejde. Ale ty seš no to moment, co si to uvědomí. Jde i nejde. Tak jde i nejde. Jde i nejde. Tak je to součást toho těch brýlí 6D, ne? To je moc... Kdyby tady nebyla iluze, teď je to hovořeno pro tebe tvojí terminologii. Kdyby tady nebyla iluze toho aparátu, ano. Tak není si vědomo svého druhého aspektu projevu. Chceš-li to tak? Tak. Svého druhého aspektu, které oni tvoří rovně. Tvoří celek toho projevu. Takže je to iluze aparátu. Dokonalá, aby to vypadalo, že jsme lidi. Je to iluze. To není tak, aby mysl si myslela, že jsme lidi. Já to tak chápu. To není. Že je jenom o té iluzi. Potřebuje to příroda vědět. Příroda neexistuje, je to jenom obrázek. Tam mizí ten pocit ega, já mám aspoň to, že ten vnímatel, který tam někde je, trošku jinou. Kouká sám na sebe přes toho vnímatela a tady to všechno, to už je ono, tady to je to věc. Ale já to beru jenom jako obrázek. Bez přítomnosti tohoto aparátu, když je vypnutý, kdyby vlastně všechny aparáty, ale to neexistuje, ale to jenom pro tebe, pro pochopení, takže to, co teď je, to neexistuje, dobře. Ano? Dobře, tak to řekni. To se neděje, ale kdyby byly vypnuté v té chvíli všechny aparáty, všechny, tak není projevený. Přesně tak. No. Ne, není. Přesně tak. Ale on ani teď není, Marcelko. No, ale... To je vysvětleno na co. Já vím. On ani teď není a jenom pro každý aparát se to zobrazuje. Ty to totiž mluvíš z toho pohledu, že je to mentální. Je to můj koncept počítačové hry a simulace. Ale a ten je to náhodou část toho je vědomí, ten projev mentální je část toho vědomí. Stejná část jak ten klidový. Já tomu rozumím. Tak. Je to jeden počítač, já to chápu. Jak by to mohlo být? To je to, že hlava tvoje pochopila, co je to, že je všechno iluze. A toto je jako úplně jinak. Ono si vytvořila představu. To je takhle, když dojde k pochopení
mozku, že je všechno iluze, tak může dojít k různým kolapsům i k tomu, co ty vlastně hovoříš. Nebo to, co třeba Tomík, jak to vysvětluje. Protože je to chápáno hlavou. Ano? Takže to, že se řekne, že je všechno iluzí, tak je to v tom stavu jinak, než vy si to myslíte. Ale ta iluze je jako reálná. Já chápu, že je reálná, ale není zobrazená jenom. Ona je jakoby je reálná. Mentálně reálná, ale pro tu projekci se zobrazuje jenom tenhle teďka obrázek. To mohli tenhle říct, obrázek. To jsou vlastně data. Data, ano. Marcelko, ano. Oni to jsou jenom data. Oni jsou to jenom data. Zase pro pocitovou stránku můžeme říci, že to jsou pouhé informace. Ano, jsou to pouhé informace. Ale živé, jakoby. Oni se teď, ano, generujou. Říkám, že to je super počítač. Vlastně celému tomu aparátu vlastně je vnímaný... To je jakoby dekodující přístroj. Ten mozek, dekodér. No a myslím, že to jde ještě dál asi. Tady to je jenom pro mě, já to tak jako vnímám, že ten vnímatel, jako když tam je vlastně ta nuda. A aby nebyla ta nuda, tak díky tady tomu tělu se vlastně můžu kouknout sama na sebe nuda v tom projevenou světě. Nuda je program. No to jo, ale říkám, když jsem v tom nic, tak tam fakt nic není. Mysl teda doslov nuda. Jo, takhle. Jo. Že ten já to neumím jinak popsat. Ne, ten projev opravdu, když by vlastně došlo k takovému uvnitřnění, že by, to už není uvnitřnění, to už je potom stav pouze klidového aspektu, tak celý projevený svět včetně těla, všechno mizí. Ano. Všecko. Všecko mizí. Ale zůstávají ty data, jak tady, nebo ty data. Informace. Bez toho by zase nemohlo být ty informace, ten svět, myslí, neustále existují a běží. To vědomí je stále jako projev, to jsou ty ano, data to jsou ty data informace. Ano. A jako klidový aspekt. To je ten uvědomovatel. No, ten klidový aspekt je ten pozorovatel. No, ale o tom nemůžeš jinak jako přemýšlet, protože hlava potom, ona dojde k bodu, kdy už je potřeba potom jedině, aby ten stav, je to tak jednoduché, obyčejné, normální, to si hlava komplikuje, protože ona si vytvořila představu, co je to iluze. A pořád to tam chce tlačit do toho pojmu, co je to iluze. Ale dá se toho ale zbavit, tak se nejde. Ale to nejde o zbavení. To nejde o zbavení. Tvoje mysl vlastně může být naočkována tím zhovývavým postojem tady k tomu názoru. Víš, proč tomu říkáme iluze? Protože, a je to. Protože si neuvědomuje, že my jsme taky data jenom. Ještě jednou. Jenže když je to nějaký tušení, že to není konečná pravda, tak to nestačí. A jaká konečná pravda? Jak může být? To jsem ti řekl včera. Jak může být konečná pravda, když je to... Jak může být konečná pravda, když pravda je symbolicky kruh, vesmír, proto nekonečný. Díky představě, je to jenom představ pro vaši mysl. Je to kruh. Nemá počátek ani konec. Tak. No je to. A co vlastně lidská mysl, která vnímá jakoby ještě duálně, tak jenom ten kruh vlastně rozpojí. A proto začíná to nepochopení, že najednou to má počátek a konec. Protože to je jenom ten kruh rozpojený. To je to duální vnímání. Má to tady a tady. Konec a začátek. Nejenom jestli tady nebo tady. A vlastně ten stav toho neduálního vnímají, že se to v mozku samo takhle stojí a je to jasné. Tam jsou to vlastně ty cykly, z jednoho bodu se to pořád... Tak víš, proč tomu říkáme iluze? Zase to mysl se naočkovala, možná literaturou, možná nějakým slovem někde, že je nějaká konečná pravda. Ale konečná pravda, víš, co je konečná pravda? Chceš-li to takhle? Všechno. Naprosto všechno, z pohledu celku, naprosto všechno. Co když se snažíš, že celé. Takže všechno. To nemůžeš pochopit. Nikdo z nás to nemůže pochopit. Ale může. Víte, proč se tomu říká iluze? Já to chápu úplně lepší. Když ten stav tam není. No. A dokonce, když je tam stav, tak, proto to nejde sdělit. Když ten stav je, když se ten stav je přirozený pro ten mozek, tak tam vůbec není, že ten mozek něčemu chápe, prostě protože to tak je. To tak je, to chápání není tak, jak vy si to představujete. Já ti pořád rozumím a zároveň No, jasně.
Marcelko, proč neřekneš, proč jim neřekneš to dál? Já to řeknu za tebe klidně, aby to nebylo na tebe. Proč neřekneš, že iluze se jim to jeví proto, že ty informace data té světové mysli jsou informace a data, které se dekodují přijímačem, vysílačem, mozkem, ale i ten mozek je taky informace. On je taky informace a data. Takže jedny informace a data dekodují druhý větší informace a data a na základě toho v nich vznikají nějaký jiný informace a data a to je ten obrázek, co vidíš, slyšíš, cítíš a tak. To znamená, jsou tady jenom informace a data. Není tady žádný skutečný svět, jsou to celý, všecko, tohle jsou jenom informace a data. Nepřipomíná ti to náhodou něco? Jenom informace a data, jenom informace a data. Ale to jsou jen slova. Jedničky a nuly, jedničky a nuly. Jedničky a nuly. Ale když to dáš do toho duchovního hlediska, tak to je to nic a všechno zároveň, které se spojí. Jedničky a nuly, programy, informace a data, všechno je naprogramované, jedničky a nuly, super počítač. Co vlastně hodně možná rozhoupalo, takové to uvolnění, že se to zase dostalo do nějakého tlaku, je to, že je třeba doslova se tlačit nebo nějak se dotlačit do toho osvícení. To nic takového neexistuje. To neexistuje. To ale taky chápu. Já prostě nechápu, co vlastně nechápu. Ale... No ale to je záležitost mozku. No tak zhoubivavost, je to jedno. No a si tak mozek funguje, když je takhle nastavené, má to ve výbavě. Možná tím je výjimečný ten mozek zrovna. No, to je všechno. Ale ona je může zhovývávat. Ona to nechce vysvětlit, stačí, aby mě napsala, já jí to celý vysvětlím. Ale nemá zájem, to je ten problém. Bojí se to, je to strach. Poznat skutečnou pravdu. Takže ten život miláčkové není o tom dohnat tu mysl a ten mozek osvícení. To tak jak... Protože to je stále, to je tu stále. Teď není bytost, aby to nebylo. Teď je to jenom pouhá představa. To je, když představa chce být stavem bytí, no, ale prostě to nejde. Stejně to slyším. Ta mysl si to vlastně tak komplikuje tím, že stále vlastně nadhazuje takové ty nabídky, co je všechno třeba udělat. Ať jenom je a žije. A děje se to. To je přesně jako děti. A děje se to. Tím, že ten mozek má takovou kapacitu, jako má z toho celého projevu, tak má takovou kapacitu toho druhého protipólu sebezničení. Na rovinu vám to bude řečeno. To je všecko. To je všechno. A čím víc vlastně, proto se vás spíš ve většině případů jako tu mysl naočkovává, aby se co nejvíc dostala jakoby k tomu jednoduchému, jenom žij, buď, uvědomuj se, nic víc nemusíš. To je naočkování toho, protože když se to dostane takhle, kolem toho klidového aspektu ten projev, tak se přes tu mysl projevuje neduální vnímání. A jakmile vlastně se to vzdaluje a začíná se tam řešit nuda, začíná se tam řešit iluze, začíná se řešit osvícení, začíná se řešit uvnitřňování, cokoliv, tak je to v pořádnom ve slovech, v myšlenkách a čím dál se to, co tvoří jednotu, vlastně odděluje. Ale to je zdání, ale je to tady. To no a co je to? Tak. Když je mysl v řešení právě, tak pořád přichází něco, co má být řešeno. To už je 12. To vrátil do neutrála.